Tak já samozřejmě musím pogratulovat soupeři k vítězství. Myslím si, že jsme dneska viděli hodně nadprůměrné utkání ligy naší. Ale samozřejmě jsme věřili tomu, že tady odsaď nějaký body odvezeme, ale dneska musíme přiznat, že ten soupeř byl o kousek, o ten krok, tam byl vepředějíc v těch fázích, kdy se to lámalo. My jsme samozřejmě dostali ty dva góly z těch prvních třech, jsme dostali oslabení a vlastně ze situací, o kterých jsme ještě ráno na poradě hovořili, je to škoda, že to ty kluci trošičku nevstřebají víc, protože se to mohlo vyvíjet trošičku jinak. No, takže, ale jinak, to, my se potýkáme s nějakými věcmi od začátku sezony, a když se nám tam ty naší hře stále objevují a dneska trošičku víc odvahy na chyby. Jak jsem říkal na začátku, musím pogratulovat soupeři k vítězství. Musím souhlasit s Petrem, že jsme viděli podle mě velmi kvalitní utkání, tak jako už předtím ty dvě utkání, co jsme s Jihlavou odehráli. Jihlava se snaží hrát hokej, nejenom aby bránila, což nám vyhovuje a určitě se to muselo lidem líbit. I atmosféra byla dobrá. Myslím si, že dneska jsme byli o ten kousek lepší.